Wattpad. Vy jste to chtěli. Chtěli jste, abych přečetl zase fanfikce, které jsou o mně. Máte to mít. Jdeme na to. Voilà. Zadal jsem do Wattpadu ment a našlo mi to 13,5 tisíce příběhů. Tak to asi na chvíli bude. Některý si pamatuju, protože jsem je četl pár let zpátky s Tomášem. Ty jeho oči a ten sladký úsměv. Rozplínal jsem se nad Tomem, když jsem stříhal video s ním, když jsme točili dnešní vlog. Honzo, co to s tebou sakra je? Prober se! Ale budeme se snažit najít nějaký nový, fresh. A ještě než začneme, všechno, co v tomhle videu bude, musíte brát s nadhledem a s humorem. Jsou to příběhy, které píšou lidi na portálu Wattpad. Je to místo, kde všichni píšou fanouškovský fikce. To je všechno, co k tomu mám říct. Pojďme na to. S for Ment. Dívka jménem Emma omylem vrazí do svého starého známého, Honzy. Dají se do řeči, párkrát se sejdou, oba se do sebe zamilují. Bude tomu tak i nadále? Počkejte, já chci dočíst ten popisek, mě to zajímá. Nebo se jich vztah zhroutí jako domeček z karet? Okej. Líbí se mi ta profilová fotka, kterou tady má někdo nastavenou. Je úžasná, díky moc. Díky. Číslo 18 v kategorii YouTuber. Dobrá, rozklikli jsme si nějaký z těch novějších. Tohle je dokonce oceněný jako 19. v kategorii Czech. Nevím, co to přesně znamená, jestli to je dobrý ocenění, ale je to o 19-leté dívce z Brna, kterou baví focení. Dostane jednoho dne zprávu na Instagram od chlapce, jehož jméno ještě doposud neslyšela. Hádám, že to jsem já. What a twist! Varování, v příběhu se zobrazují vulgarizmy a sexuální scénky. Příběh je smyšlený, nemá nikoho urazit ani zesměšnit. Což znamená, že mě tam asi budou urážet a zesměšňovat. A přesně proto se na to podíváme. Ale pokud vám není dost na to, abyste mohli číst vulgarizmy a sexuální scénky, což znamená 15 nebo 18 let, bych tak předpokládal, tak vypněte tohle video a zanechte to na někom starším. Proč? Líbí se mi, že tady prostě jsou ty kapitoly očíslované 1, 2, 3 a žádná nemá žádný nadpis, takže se prostě budeme muset pročíst. Zazvonilo na poslední hodinu v týdnu. Konečně. Jsem přesvědčená o tom, že tento zvuk všichni nepopsatelně milujeme. Je vysvobozením od mučení a zároveň znamením toho, že konečně začíná víkend a zasloužený relax buď v pohodlí domova, nebo kdekoliv jinde. Ok, je to dlouhý, je to hodně dlouhý, ale chápeme. Prostě škola, poslední hodina, je pátek, ano, chápeme to. Takže holčina prostě editovala fotky, jo. A máme tady pokračování. Po dokončení editace fotek, které jsem upravila ve Photoshopu, kde jsem však doladila jenom barvy, než retušovala svůj obličej, jenom barvy, jsem se rozhodla, že je přidám na Instagram. Zároveň jsem pročetla několik lichotivých komentářů a zjistila, pár posledních příspěvků má velmi dobré hodnocení. Těšilo mě to, protože mě to akorát utvrzovalo v tom, že to, co dělám, má nějaký hlubší smysl. Zároveň se mi líbilo, že je to zajímavé nejen pro mě, ale i pro někoho jiného. Přicházím na řadu já, už to vidím. Sotva pár minut od přidání nových fotek mi na Instagram přišla zpráva. Měla jsem za to, že je to Andrea, moje kamarádka, ale byl to někdo jiný. Kdo to asi byl? Někdo, koho jsem neznala. A tak jsem zprávu zmateně otevřela, protože mi kromě kamarádů nikdo jiný nepíše. Ment97. Ahoj, tvoje fotky mě zaujaly a byl bych rád, kdyby jsi na mě udělala chvíli čas. OK, vypadá to, že jsem tady asi hodně takovej, že na to jdu z hurta, jak se říká. Karol Fotos. Ahoj, čas konkrétně na co? Zmáčkla se tlačítko odeslat a trpělivě čekala na zpětnou vazbu. Dotyčný si zprávu zobrazil téměř okamžitě. Nejspíš na ní celou dobu poslušně čekal. OK. Jako ve skutečnosti, když byste mi psali, tak to potvrdí asi většina mých kamarádů,
tak je celkem štěstí, když jim odepíšu. Rady, jestli na to střihneš, že to je pravda a uděláš si tady ze mě legraci, jak tě nebudu mít rád. Ne. Cool. Tohle musím přiznat, jsem hroznej v odepisování a chtěl bych se omluvit i svým všem kamarádům, kterým moc neodepisuju, protože jsem lehce retardovaný. Scháním fotografa, tak na hodinu dvě max a tvoje fotky jsou fakt skvělý. Šlo by se domluvit na nějaké spolupráci? Takhle přesně jsme se poznali s Martinem. Martin je můj dvorní fotograf, můžete se podívat na jeho Instagram. Tohle je víceméně reálná story a začínám tušit, že to psal Martin, že autor I'm the only one 97 je ve skutečnosti Martin. Je mi to jasný. Nakrčila jsem čelo, i když mi taková chvála skutečně lichotila. Nebudu lhát a otevřela jsem si profil dotyčného. Podle všeho se nejspíš jednalo o kluka zhruba v mém věku. Na profilu měl několik uměleckých fotek a já jsem tak nějak tušila, že ten modrooký brunet bude určitě on. Promiň, ale já fotím jenom pro zábavu. Není to moje práce. Bum, friendzone předtím ještě, než tady to moje já začalo. Možná to znělo trochu nepřátelsky, ale focení jsem opravdu brala jako koníček a ne jako povinnost. A zatím jsem si stála. Aha, no, je to škoda. Mohli jsme si vzájemně pomoct. To zní trošku jako zavádějícně, ale uvidíme, co z toho vzejde. No, dostaneme se kousek dál, kde sedí se svojí kamarádkou na kafi a vypráví o tom, že nějaký kluk psal o tom, že by hrozně rád potřeboval udělat nějaký fotky. A její kamarádka na ní víceméně křičí, že to je ment, toho nemůžeš jen tak odmítnout. Ve skutečnosti ano, můžeš. Kdo? Zašklebila jsem se. Pusu zavřela, opřela se o stůl a předtím vyčítavý pohled změnila na děláš si ze mě prdel pohled. OK. Nemusela se ptát nahlas, prdel jsem si skutečně nedělala. Neměla jsem nejmenší tušení, kdo to je a upřímně mě to moc nezajímalo. Svoje jsem mu řekla. Proboha, žiješ vůbec v 21. století? Frustrovaně si povzdechla a začala něco ťukat do mého telefonu. Máš trochu přehled o YouTube? OK. Vypadá to, že tady víceméně ta kamarádka říká, jak mě vlastně může nesledovat a jak mě mohla napsat, že nemá zájem. Jsi tu? Ne, skutečně jsem tuto konverzaci nemohla začít jinak. I přesto odpovídala rychle. Wow, díky, děkuju. Sem, co se děje? Pár vteřin jsem zírala na pole pro odpověď a dřív, než jsem se stihla rozmyslet, jsem mu napsala tu spolupráci beru! Díky, Martine. Takhle přesně to bylo, náš příběh. Tak jo. Já si myslím, že by z jednoho příběhu stačilo. Už víme, jak jsem poznal svého dvorního fotografa Martina, ale měli bychom dát šanci i nějakému dalšímu. Pojďme najít něco trochu víc zvráceného. Dobrá, tohle je jednodílovka s mentem. Honzo, já se bojím, šli jsme temným lesem. Bylo něco okolo 9. hodiny večer, takže ano, byla už celkem tma. Honza už zase natáčel na YouTube ty jeho vlogy, a z opuštěných míst a budov. Vzal mě s sebou. Nejdřív jsem cítila adrenalin, ale postupně se to měnilo na strach. Myslím si, že by to bylo spíš obráceně. Já ve chvíli, kdy jsme v nějaký opuštěný budově, jakože už jsem dlouho nikde nebyl, tak jsem já ten, který je úplně podělaný za ušima, takže myslím si, že už od začátku je tenhle příběh trošku jinak. Ne, tohle tam nemůžeme dávat. Tohle by nám YouTube trošku bloklo. Co znamená command? Kovy Martin Ment. Moment. Je to číslo 7 v kategorii Martin, OK. Pojďme si přečíst jednu část a zjistíme, o co tady jde.
Kovy, právě mám přednášku o YouTube, zapomněl jsem si vypnout zvonění a v tom se můj mobil rozezní. Jenom to típnu a pokračuji v přednášce, asi po 5 minutách se mobil znovu rozezní. Podívám se, kdo mi volá a zjistím, že mi volá Martin. V tu chvíli jsem myslel, že ho zabiju, ale hned mě to přešlo. Zvedl jsem telefon. Čau, ahoj. Nechtěl bys se mnou a s Honzou jet do Ameriky? No klidně, a na jak dlouho? Třeba na 10 dní. OK, tak čau, ahoj. Vážně, vážně tohle bylo celý domlouvání, jako na výlet do Ameriky. Musím uznat, že podobně složitě s kamarádama domlouváme jako výlety, to je pravda. A je to hodně spontánní, ale tohle bylo až moc jednoduchý, to bylo prostě ok, tak čau. V letadle. Aha jo, my už jsme to přeskočili. My jsme prostě ten den se rozhodli, že letíme na 10 dnů do Ameriky. Hell yeah. Ment točí timelapse, já s Martinem se koukáme na film. Ve Francii jenom přestoupíme na letadlo do Ameriky. Při letu, kdy se s Martinem koukáme na film, Honza spí. Tak jsem řekl Martinovi. Martine? Jsem nervózní, nevím, co mi chce říct, doufám, že to na mě nepozná. Víš, já jsem vám tak trochu lhal. Nadýchl jsem se, že mu to řeknu, ale on mi skočil do řeči. Ty jsi mi lhal? Martine, počkej, nech mě domluvit. Promiň, pokračuj. No, víš, já jsem na klu... Nahrnul se mi slzy do očí, Martinovi došlo, co mu chci říct. Myslím si, že by to asi nebylo takhle dramatický, ale je to fanfikce, OK. Martin mě obejmul a začal brečet. Položil jsem si hlavu na jeho rameno a cítil jsem, jak mu mokrá tričko od mých slz. Cítil jsem hroznou úlevu. Jak jsem se uklidnil, zvedl jsem hlavu a řekl mu, díky, jo a promiň mi tvoje mokré rameno. Ten, kdo tenhle příběh psal, tak je genius prostě v trapných hláškách, co můžete říct v určitých situacích. Pojedem do Ameriky, OK, OK, čau. Honza, kluci, jdu do sprchy. M-k, OK, jdu po tobě, jojo. Dal jsem si tohle je z mýho pohledu teď. Dal jsem si horkou sprchu. Umyl jsem se svým vonavým sprchovým gelem a šampónem. Po sprše jsem si vyfénoval vlasy a rozčesal. Sakra, já si nechal na posteli pyžamo. A je, teď všichni víme, jak to dopadne. Doufám, že to můžeme dát na YouTube. Musel jsem si okolo pasu dát ručník a dojít za klukama. Jakmile jsem vešel do místnosti, tak se na mě oba podívali a já jen stál na místě. Nic neříkali, jenom na mě koukali jako na zázrak. OK, zkusil jsem udělat krok, pořád na mě koukali, tak jsem si jich nevšímal a šel si vzít pyžamo. Oblíknul jsem si kalhoty a tričko, dal jsem klukům slabou facku... Co se tam děje? Proč se mi prostě, jakože jsem se oblíknul a potom jsem dal slabou facku, jakože hej, nekoukejte se na mě. Nebo jak to myslel autor? Aby se probrali, oni jenom zavrtili hlavou a beze slova Martin odešel do sprchy. OK. Povídal jsem si s Kájou a zadíval jsem se mu do očí. Začali jsme se k sobě přibližovat. Uslyšel jsem, jak se mu zrychluje dech. To mě probralo a odtrhnul jsem se od něho. Martin přišel už v pyžamu. Kovy odešel do sprchy. Martin si rozčesával vlasy a já ho jen pozoroval a usmíval se. V tu chvíli se na mě otočil a začal mě provokovat. Vzal jsem polštář a... Holy fuck, is this wrong? But holy hell, is it ironic? Hele, já si myslím, že prostě v určitých pasážích je ideální skončit. Já nevím, jestli to je pro lidi zklamání nebo ne, ale nejsem gay. Tohle je opravdu jenom fanfikce, ale je zajímavý pozorovat na Wattpadu, z jakých všech pohledů nás youtubery pozorujete, protože tam to byl ship s fotografkou, teď to byl ship s Martinem a Kovim zároveň. Minule jsem četl, jak nás někdo shipoval s Tomášem dokonce. Víte co, já se podívám, jestli neexistuje vyloženě víc příběhů o mně a Tomášovi. Položili jste si někdy otázku, jestli spolu doopravdy ment a dok chodí? Ne?
Co když spolu celé dny tráví pouze v posteli a jenom na pár minut si oddechnou a natočí video? Ježiši! Ne. Chápu vaše fantazie, jo, neberu vám je, ale musím vás zklamat. Potom, co vlezem z postele, tak večerou natočím aspoň dvě videa. 9:00. Vzbudil jsem se a hned už jsem tušil, že dneska bude zajímavý den. Vzal jsem ze stolku svůj mobil a podíval jsem se na novou příchozí zprávu, která byla od Tomáše. Prosím, dostav se co nejdřív do kanceláře. Čekám tě tady, pospěš si prosím. Nad zprávou jsem pouze mávl rukou a šel jsem se převlíknout a udělat si něco k snídani. Posadil jsem na gauč, zapnul jsem si televizi a po chvíli mi přišla zpráva. Dělej, Honzo, je to důležitý, prosím. Už asi vím, o co jde. Rychle, jako nemám nejmenší tušení, o co jde, ale očividně tady v té fanfikci jsem to věděl. Rychle jsem vypnul televizi a urychleně nastartoval auto a jel do kanceláře, kde na mě čekal Tomáš. Udýchaně jsem otevřel dveře od kanceláře a dostal ze sebe pár slov. Už jsem tady. Když jsem sednul do auta a jel jsem do kanceláře, jak jsem mohl udýchaně dojet. Řízením jako po městě se moc nezadýcháte, ale to je jenom moje věc, na. No, konečně, proč ti to tak dlouho trvalo? Snídaně, pousmál jsem se. To seš celej ty. To je pravda. Tahle část opravdu sedí, občas mi věci trošku trvají. Přistoupil ke mně a nečekaně mě políbil. Políbek jsem mu opětoval a začal jsem ho hladit po bocích. To se vyvinulo hodně rychle na to, že jsem prostě přijel do kanceláře a on mě rovnou políbil, já jsem ho políbil a začal jsem ho hladit po bocích. Nevím, jestli takhle úplně funguje život, ale hej, kdo jsem, abych soudil fanfikci o mně a o Tomášovi. Tomáš mi chtěl svléct tričko, ale v tom momentu jsem se zarazil. Počkej, co když přijde rady? Víš, jak to dopadlo minule? Jak to dopadlo minule? Jak? Tomáš se ale pouze pousmál a pošeptal mi do ucha. Neboj, o toho jsem se už postaral. Co udělal s Radim? Dal mu peníze na jídlo? Poukaz na pizzu? Coca-Cola zdarma? Pokračovali jsme v tom, v čem jsme začali. Už začínáme se dostávat do části, kterou na YouTube úplně dát nemůžeme. Ale on byl v tomhle vždycky nejlepší. Nikdo to nedělal tak dobře jako on. A to už jsem měl dost zkušeností na to, abych to posoudil. Ani Vedry, který mi dovezl rozinky, to tak dobře neuměl, jak můj Tomáš. Ježišmarja, kam jsme se to dostali? Tohle už ne. Ne. Jo, tady už to je bezpečný. Začali jsme se smát a já si mezi tím sednul za počítač a šel jsem natáčet nové video. Když jsem video dotočil, pousmál jsem se, kdyby pouze všichni fanoušci věděli tu pravdu, kterou každý den s Tomášem provádím, ale to se nikdy nedozví. A nebo jo? OK. Já si myslím, že by to pro dnešek s fanfikcema stačilo. Myslím si, že jsme se všichni dozvěděli až moc věcí, které jsme nepotřebovali. Ještě jednou chci říct, všechny věci, co jste tady četli, jsou smyšlený, jsou to fanouškovský příběhy, které se píšou na Wattpadu, je kolem toho celá komunita a já sebe pouze přečetl. Díky vám, že jste koukali, pokud vám video líbilo, budeme hrozně rádi, když tam dáte like, můžete nám napsat něco dolů do komentářů a vidíme se zase příště u dalšího videa. Mějte se, čau!